já musím říct, že žijem v současné době v přechodu nebo k transformaci ekonomiky na bezuhlíkatou ekonomiku, plníme cíle Green Dealu v rámci našeho členství v Evropské unii. A samozřejmě Česká republika v současné době má energetický mix vlastně založený na těch standardních klasických zdrojích. A řeknu úplně otevřeně, jsou to hnědouhelné elektrárny, další velký podíl máme jaderných elektráren, ale potřebujeme zajistit vlastně to, aby naše firmy, naši občané měli cenově dostupnou energii, a je potřeba říct, že ty obnovitelné zdroje mají určité nevýhody. Sice vypadá to dneska velmi moderně, velmi zajímavě, ale fotovoltaika vám vyrábí jenom, když svítí, v zimních měsících ten výkon je velmi slabý. Větrné elektrárny u nás, řekl bych, jsou zatím minoritní záležitostí, a nějaké vodní zdroje a podobné věci, tak tam je omezená kapacita. A hrozí nám do budoucna právě přechodem na ty obnovitelné zdroje, nám hrozí to, že vlastně nebude mít dostatek proudu, protože pokud budeme odcházet od hnědého uhlí rychle, tak nebudeme schopni nahradit tu stabilní část energie. A pak by se nám mohlo stát to, co nikdo nechce, že by jsme neměli ten proud v dostatečné množství, a v rámci Evropy bude velký souboj o to, vlastně, kdo ten proud bude mít, a bude to deformovat ceny elektrické energie na energetickém trhu, a zároveň bude hrozit nedostatek, a já nechci nikoho strašit, ale může to skončit až blackouty, což nikdo nechce, a musíme řešit to, jak zajistit přechod vlastně v období, kdy nám končí hnědouhelné elektrárny a nové zdroje zatím jsou jenom v plánech, nejsou ve výstavbě, a to období, kdy nám začnou problémy, může už začít po roce 25, možná 26, a v roce 2030 ten nedostatek vypadá velmi hrozivě, takže jsme řešili, jak překlenout tuto dobu, a myslím si, že Česká republika bude muset ještě nějakým způsobem dořešit životnost hnědouhelných elektráren a zajistit to, aby jsme měli dostatek proudu natolik a cenově dostupného natolik, aby naše firmy byly konkurenceschopné, no a vlastně, aby jsme měli čím svítit a topit. No tak soláry, řekl bych, jsou zajímavé v létě. My máme situaci dneska takovou, že třeba v létě, pokud se podaří všechny instalace, jak máme naplánováno v České republice, tak v létě budeme mít čtyřikrát tolik proudu. A jak já říkám, proud nejsou brambory. Jako proud se nedá uskladnit jako brambory do sklepa. Prostě kapacita bateriových úložišť je velmi nízká a vodíkové technologie jsou v začátcích, takže ty zdroje jsou, řekl bych, zajímavé z hlediska ochrany životního prostředí, nicméně z hlediska stability je potřeba říct, že to jsou nestabilní zdroje, které potřebují podporu těch klasických záložních zdrojů, který když nesvítí, tak musíte nahradit něčím ten výpadek proudu, a vlastně musíte pořád sanovat, řekl bych, ty výkyvy, když vám přijde mrak, svítí, nesvítí a podobně, takže v důsledku jsou to zdroje, řekl bych, jsou šetrné k životnímu prostředí, ale jejich nevýhoda je jejich nestabilita, a my potřebujeme ty stabilní zdroje, abychom měli ten proud pořád. Nejenom když tam rozsvítí se sluníčko, nebo když je hezké počasí. Já to říkám, že to je doplněk energetiky, že je to dobré třeba v rodinných domcích pro vlastní spotřebu. Ušetříme nějakou energii, protože nejlepší energie je vlastně ta, kterou nespotřebujete. To je potřeba také říkat. A že samozřejmě v nějaké míře je to velmi rozumné používat fotovoltaiku, nicméně z hlediska celé energetiky já to považuji fakt jenom za doplněk, a je potřeba mít vždycky na zřeteli, že potřebujete ten stabilní zdroj, a v České republice prostě máme jádro, máme hnědouhelné elektrárny a minimálně paru plynových elektráren. No tak to je obrovské riziko, hlavně bezpečnosti, a já si myslím, že tohle právě nesmíme dopustit, a proto se scházíme tady odborníci z politiky, abychom této situaci se snažili nějakým způsobem zabránit a řešit to tak, aby Česká republika obstála při té dekarbonizaci ze ctí, a aby jsme měli dostatek proudu, protože nedostatek proudu dovoz znamená vždycky cenové šoky, může při nedostatku proudu v celé Evropě, to znamená, že ta poslední megawatt hodina nebo kilowatt hodina bude stát tolik a bude se o ní soutěžit, že vlastně to deformuje celý ten energetický trh, a pak se stane to, že prostě naše firmy budou nekonkurenceschopné a rodiny budou mít velký problém zaplatit cenu za energii.